Víno vás? No vás jim dál. Děkuji, pane. Zdravím vás, pánové. Ahoj. Čau. Ahoj, ahoj. Tejko, výborně. Jak? Na klobásky, jak to cípá. Takže nasypí, jo? Výborně. Musí se vařit. Musí se vařit, výborně. Víno. Vítaj Štěpáne. No a další Štěpáne jsou tady. Zase tady Štěpána je Jaromír Nečas je tady. Vítaj Štěpáne. Zase strašíš, Daroši, ahojte Štěpáni. Vítajte. Vítaj po Štěpáne, Vítaj. Zdar Štěpáni, ahojte. Zdar. Tak. Tady jsou vzácní Štěpáni z Japonska. Přemek Máčal z Japonska. Vítaj Přemku, vítaj Štěpáne. Nemám průkazku, to mě Já také nemám průkazku, to se nic nedělají. Není tě potřeba. Na co, my jsme Štěpáni jasní. Ano. No. Vítajte Štěpáni všichni. Já vás všechny zdravím, natáčám vás. Natáčám vás tady. Je dlužník Tokio. Vítaj Štěpáne. Vítaj. Všechno točíme, takže hoši, žádné kurvy, aby nalétali. Jo? Vítaj Štěpáne. Vítaj, to je vzácný Štěpán tady. Tady je nejmladší Štěpán, to své tady. Ty budeš také Štěpán, vítaj. Když se jdeš učit, tak rychle s tady utěkají pryč, nebo to nepoznáš potom tady těch strýců. Za chvíli. Na chvíli, kopni to tam, prosím tě. Vítaj Štěpáne. Vykažte se na mě, Já říkám, vítaj Štěpáne, vítaj. nejškarší chlap, který... Ale tak já to neříkám. Jsem nesmírný vůle, celý život. A čak to si potom povykáráme, Zjišťuju, že jsem měl dělat Vlasta Žán Josef Karlčík. Ty platíš víc, co? Ukážu ten prokaz na kameru, jak to je. Ty platíš stovku za sebe, tak jasně, nejde moc, kdo má peníze, jak ať platí. Ty vole, přece by ho peníze máš jenom ty. Dajte sem. Ty jsi největší zazobanec, ty máš celou kasu. Si musíš jít. Prosím tě. Jirka Karličík to tady rozčiluje už, no. Ano, protože už to tady napadá. Největší kasu, nejvíc peněz má a pořád má málo. Počkaj, já toto zavlastnu. Ne, zaplatím ještě. Mám to nalepit tu jmenovku nebo co? 40, Tady se nosí občerstvení. Ještě ty ruky doma, Vítajte Štěpáne, zdravím vás. Vítaj. Já jsem říkal, horňáci jsou tady. Akorát jediný. Na schodech byli... Se mě velké tři, sám horňák mě vítá. Ne, ale Vítaj Štěpáne. víš, na schodech byly hnoje a ty to blata. Že to je od nich. Hnoje a já jsem si říkal, to bylo horňáci. Je jako uráža. A vítaj, František Štěpán. Dobrou chuť. Ještě tady, kamarádi. Ty jsou bohatí, ty Buchlováci to jsou bohatí. Agentura Buchlov. Ano, to jsou z toho horňácka. Takže on z toho víno neudělal.